Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videjka, zase máme OMSI. Nebojte se, myslíte se, taky budu natáčet, to samozřejmě nezapomněl jsem na to, mám tam ještě něco roztočené, nebojte, všechno bude. Máme tady dolní kovnice s karosou ze 734 v klasickém bílo-modrém, nebo modrobílém repaintu, plná prostě klasika, české potahy, ale... Já jsem na ně zvyklý, že tady tyto potahy na sedadlech máme jenom u nás a na Slovensku, no. Dobré, to jsou takové jenom hovadiny prostě. Možná jste si všimli, že mám trošičku jinačí zvuk. Zkusím něco obtížnějšího, ať ty videa zase jdou někam výš, když ten facecam se úplně tak nepovedl. I když uvažuji o tom, že bych se k němu ještě někdy vrátil. Já si trošičku dám na hazru. No. Dobré. Já myslím, že nám to... Mám automatika, dobré. Kdybyste chtěli psát nějaké mapy do OMSI, autobusy do OMSI, vlaky do MSTS, tratě do MSTS nebo úseky, pište. Pokusím se splnit. A já většinou vždycky plním to, co napíšete. Nic, mám tady někde jízdní řád? Jo. Já mám tady na boku vlevo. No samozřejmě, máme odjezd 16.04, jdeme linku 512 do Trbouša. Jelikož ve videu s trošičku mladší sestřičkou jsem měl do... Ježiš, já jsem zapomněl, ještě se šlapnout několikrát brzy, no nevadí. No, a už jsem na chodníku. Tady to je fakt plně na nic. Bohužel. Tak, například se šlapnu brzy, no, tady. V pohodě. Pokusíme... Přestupní lístek, prosím. Ano, pokusíme prodávat lístky tímto nesmyslem. Paráda. Mince a budu vracet. Normálně tečkem, klasika. Nezdravíte? No, dobrý. Jednu jízdenku, prosím. Zase za 29 chcete. Přestupní. Ježíš, já jsem... Pako, proč mu dávám jízdenku tady? Dobrý den. Dobrý. Cvakni si na... Na jebátoru lístku, který tady ve skutečnosti ani není. Ne. Autobus je hezký, ve verzi 2.0. Uvidíme, snad se dočkáme verze 3.0 někdy. Pokud driver dodělá, tak to bylo opravdu super. Ten autobus je opravdu vynikající už i v první verzi. Já jsem první verzi hrál, ještě na mapě Pilsdorf. Ta byla ve verzi 1.26 nebo 27. Tak taky plně labužo, jízda na lince číslo 6 nebo 2, to jsem vždycky s těmito autobusy žral úplně. Ty autobusy, to je taková nostalgie, přece jenom nejsou to nejnovější modely, jak v realitě, tak ani ve světě OMSI. A opravdu, co jsem s nima už, nebo co jsem s tímto autobusem najezdil, je to opravdu hodně. No nic, podíváme se na čas, já se teda podívám, kde tady někde mám v kabince čas, no samozřejmě... Musím si myslet, nebo na kalkulačce někde. Destinace ne, já jsem si nedával hovko. Ty vole, či? Ne, to je linka, kurou, to je nic. Tak já chci čas. Čas mi ukáž. No. Tak, ale já vím, že to jde, ten čas tady ukázal, jde to. Tak ne, tak nejde. No nic, tak budeme muset nějak, nevím co. To nevím nic, to? Já tyto starší kousky moc až tak dobře neznám. No nic, podíval jsem se jednoduše, mám minutu spoždění prostě. Takže vyrazíme, ne teď. Jenom teda, že mám... Jo, já jsem měl zapnout to světlo. Jdeme se, tak se nepodívám, jestli někdo jede, fajn. To jsou tak super autobusy, bohužel už u nás skoro nikde nejezdí. Tady že on tak už se používá, já jsme na autoškoly společně s LCčky. Tak jdem. Ale ve verzi 3 by měly být dokonce i nové zvuky, na to se opravdu hodně těším. Už jsem viděl několik videí z nějakých jízd. Že neveřejné verze 3.0, samozřejmě. Tak ty zvuky byly opravdu... Jako kdyby v tom autobuse seděl, opravdu všechno sedí. Zatím teda. Se jim všechny zvuky seděly, samozřejmě ještě model nevyšel, tak. Že? Ale strašně to duní. No,
ještě jedu k tomu protisměru, což je úplná paráda, tady pomaličku je, radši si v dolních konicích asi vždycky jízdu užívám, není kam spěchat, jízdní řady jsou hezky natažené, linky jsou krátké, není kam spěchat. Proč jsem nenatáčel, to je asi možná otázka, kterou si někdy zaskladete, když mi to někdo nepřipomíná v komentářích. No je to tím, že teď jsem neměl moc času, je to divné, chodím do školy, jsou prázdniny, ale nemám čas na natáčení. Zakopaný pes je úplně někde jinde. V tom, že jsem teď měl 14 dní brigádu, já jsem to říkal ve videu s kojeticema, které jsem natáčel v sobotu před 14 dny, což bylo 16. nebo kdy? No, 16. to muselo být. Tak tam jsem natáčel video, říkal jsem, že bude brigáda, tak asi videa nebudou, teda doufám, že jsem to říkal, pokud ne, tak mi to napište do komentářů, pokud jsem to říkal, tak mi tam napište. Jako do tohoto videa samozřejmě, po toto videa. Ale jelikož zítra je pátek, toto video natáčím a snad nebude ve čtvrtek, mělo by teda. Kolik je? Jo, 4 hodiny stejně jako ve hře, což je paráda. Tady mám zastávku. Dolní Konice Trboušanská, nemám už to hlášení tady. Už je to nějakou dobu, co jsem naposledy natáčel. Je, dobrý den. Video s Konicema. No, nazdár. Navičko. Taky zdravím. Dobrý den. Nazdár. Akorát hodně špatně šel slyšet zvuk z předchozího videa. Nějaká strašná ozvěna tam zněla, nevím proč. Vidíme, jestli... Já teda v Audacity natáčím jenom svůj hlas. Takže žena by tam slyšený neměla. Teda doufám, že a kdyby ne, tak to natočím znova, no. A to by byste vlastně tohleto video neviděli teď. Zajímavé. Nechme těch konspiračních teorií, či jedeme dál. Já se ještě bojím jedné věci, že budou slyšet zvuky z reproduktoru. Když stiším. Tady máme, můžeme na okresce 70, 80 tady jezdí, nevím. Já budu jezdit jenom 60, já jsem slušně jak jsou to karosu, aby se nám nerozsypala nikde po cestě. Je to starší most, tak se musí trošičku pečovat do něj. Naseká se to jak blázen, To už jsem zkoušel několikrát, ale zkusil jsem to i teď, bohužel bez úspěchu. Natáčet normálně bandicamu videa a pak prostě jenom uhodit jako normálně nějakou zvukovou stopu v AVI, co natáčím AVIčku, tak to prostě pak hodí do Camtasie a normálně nějakou splácat dohromady, no bohužel to nejde. Já videa, které dávám do Camtasie, musím natáčet v Camtasii, bohužel, to se bude tak usekat, ale zítra dostanu penízky z ručky do ručky a za ty své dukátky si koupím asi novou, nebo určitě koupím grafickou kartu novou. No, nic víc nepotřebuji zatím, podle toho, jak se bude můj stroj a hry v něm chovat, tak budu pak uvažovat po ještě nějakém dalším upgradeu, jestli koupím nový procesor nebo něco takového. Mě teda procesor neštve, nepřehřívá se ani grafická karta, ani procesor. Rámka 4 GB by měla stačit. Na to, co hraju, nehraju žádné GTAčko ani nic takového. Tak na to by rámka měla stačit a navíc teď se mi otevře. Nebo otevře. Prostě ta grafická karta bude mít normálně 64 bit, což už normálně teď nové grafické karty mají. Klasika. Tak OMSI nebo takhle. UMSTS by automaticky OpenRails mělo využívat více jak 4 giga, více jak 2 GB paměti. RAM paměti samozřejmě. A všimli jste si teď, že z těch komínů jde kouř? Toho jsem si všiml poprvé ve Vsetíně a tady v Kouřicích jsem si to nikdy nevšiml. No nic, necháme komíny. Komíny je léto, takže nevím, jestli proč jako znal, jestli ale třeba něco nedělají, jestli třeba nemají ještě kamennou pec, že ano? To je taky otázka. No nic, nechme těchto teorií, jedeme dál, nebo necháme vystoupit lidi z našeho úžasného autobusku, když by se chtěli projet celou, no, tak
čím? Celým krajem. Jdeme dále. Ale já jsem si spíš měl dát Adosu. A tento autobus, bo ta Adosa, Ados je. Nepřímo v tom balíku. Ale je ve složce s mapou. Adosu to mám myslím i dig na svých stránkách. Nebo je to někde ještě ke stažení. Takže škoda, nevadí. Je to OMSI a můžeme vyzkoušet, jak mě nebejte ten prostředí. Je jich tam něco přes 40, myslím. Hodně jich tam je, tak jsem rovný, že jsem právě mnou chtěl toto dělat. Ale nemyslím si, že by ty repainty dělal sám. Ať jsem se nedíval, kdo to všechno vyráběl. To je fuk. Dojíždíme na konečnou a já dokončím myšlenku, kterou jsem rozpovídal. Že se mi otevře těch 64 bitů. Nebo ne otevře, se mi prostě rozšíří systém. O dalších 32 bitů. Na 64. Tak. Dobrý. Neutrál. Učka. To je takové krátké video, aby jakože něco bylo, jakože jsem něco natáčel. Ještě to dokončím. Tak. Tak se mi otevře další 32 bitů. A on si funguje, nebo znáte určitě někteří 4 GB patch, takže ten bych si určitě stáhnul, aby on si prostě využívalo více té paměti. A zkusil bych normálně opět začínat načítat v setín klasicky normálně z load full map, aby to načetlo celou mapu, aniž by, když si teď spavnul autobus, abych neměl bílé textury, což se mi u některých autobusů stávalo. Tudíž zapíná mapu normálně, bez té zaškrtnuté funkce a normálně, jak je to napsané v návodu, prostě musí projet celou mapu nebo ten úsek, který chci jede. Aby se načetl ten terén. Protože taky se stávalo, když jsem ten terén nenačetl, a to se stávalo u všech map OMSI, když jsem nezapínal OMSI nebo hru s možností jakože načtení mapy hned při startu, jakože načtení celé mapy při startu, jako v OMSI jedničce, tak se stalo, když se začal načítat terén, že prostě hra zamrzla. A nejelo, a prostě to nejelo dál, dal jsem takovéto tlačítko Windowsu, toho okýnka, a začalo takovéto kolečko a hra, prostě, jak to bylo napsané, aplikace nebo prostě něco OMSI.exe přestalo pracovat. Prostě klasická úplná hovanina, to nasere každého. A musel jsem prostě natvrdo hru vypnout přes správce úloh. A bylo to grafickou kartou, protože v OMSI logu se ukazovalo vždycky, že prostě error nějaké NVD 3DUM.DLL a prostě nějaká chyba prostě u toho, protože je to jasné, že to je grafickou kartou, to už je víceméně 100% jasné. No nic, je to krátké video, trochu jsem se ho prodloužil, pokud se vám líbilo, dejte like. Pro další videa, která chcete vidět a aby vám další neunikly, tak dejte subscribe. Do komentářů napište věci, které říkám vždycky, mapy, tratě, vlaky, autobusy nebo nějaké nápady na jiná videa nebo témata. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.